OK, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že teďka na YouTube mám vlastně už i já novou funkci a to je členství. To znamená, že v tuhle dobu, jak se díváte na tohle video, tak vlastně máte vedle tlačítka odebírat, máte připojit se. Co to znamená? Mně to je něco jako sub na Twitchi, pro ty, co to znáte, každopádně platíte si měsíčně nějakou určitou částku, hej, jsou tam 3 částky, nejlevnější, drahší a nejdražší. Každá má nějaký určitý výhody, hej, ta nejlevnější máte vlastně emotikony, jenom ta střední má vlastně to, že vidíte vždycky video o den dopředu a ta třetí je, že si se mnou můžete zahrát pár her v Du, takže tak. Takže pokud byste mě chtěli podpořit, tak tohle je nová možnost a pokud bych viděl, že třeba nějak hodně lidí mě podporuje a hodně lidí z vás koupilo to členství, tak určitě můžu v nejbližší době udělat i video na YouTube, teda ne video, ale stream. Takže tak každopádně budu moc rád, když použijete support creator code Maxík a vy si užijte tady tohleto video, který jste si odhlasovali na Instagramu. Takže tak, zatím čus.